Hezký den, já vás vítám u dalšího dílu Inspirací k úspěchu. Dnes opět s mým kolegou Martinem Kepkou. Dobrý den. Ahoj Marty. Ahoj. A my dneska budeme s Martym řešit tak trošku, řekněme, možná zaměstnanecké benefity nebo takový trošku posun, který se nám děje v pracovním životě, řekněme. Možná to trošku způsobila i ta doba toho covidu, kdy se hodně ta práce přesunula do roviny home officeu. Ano. A možná je to i to, že někdy na tom pracovním trhu třeba nebylo tolik lidí, takže firmy jakoby začaly dělat to prostředí lepší, víc nějakých jakoby benefitů, někde jsou to třeba i posilovny nebo nějaký kavárny a tak dál. A takovej ten standard toho 5denního pracovního týdne, toho, že teda pracujeme těch 8,5 hodin jako denně, se nám trošku posouvá někam jinam. Jo? Někdy už prosakuje i takový to, měl by člověk pracovat 4 dny. Ano. Jo, a my se na to trošku podíváme z pohledu firem, z pohledu možná majitele firmy a tak dále. Jak ty tohle hodnotíš, ten posun? Je to ten trend jako, je to k lepšímu? Jak to vidíš ty? No tak můj názor je, že to teda rozhodně posun je, jestli k lepšímu nebo ne, to asi ukáže čas. Ale je teda pravda, že já už jsem před řadou let jsem potkal na trhu firmy v České republice, kde vlastně se snažili tu pracovní dobu, hlavně třeba vývojářům nebo lidem, kteří v podstatě dělají hodně tvůrčí činnost, tak se jim snažili přizpůsobit jejich potřebám. Takže já jsem sám byl svědkem toho, že jsem byl v jedné firmě a vlastně zaměstnanci, vývojáři chodili ráno po noční směně, v podstatě přinesli vždycky takový štos papírů, kde měli ty projekty, které měli vlastně vymyslet, tak je přinesli k tomu majiteli na stůl, zase si vzali práci, no a odešli domů. A já jsem se na to ptal, jestli je s tím v pohodě, a to bylo rok třeba 2014. On říká, jo, u nás to takhle funguje, protože ty lidi dělají tak na jakoby tvůrčí činnost, že těžko si řekneš, tak jako přijdu na 9 do práce a v 9 budu mít nápad. Jo? Jasně. A on se snažil vlastně, aby vyšel maximálně těm svým lidem vstříc, aby byli co nejtvořivější, takže se v podstatě přizpůsobil jim, ale to, co tam bylo jasně definováno, bylo to, co ten člověk má přinést a kdy. V jaké kvalitě. No v podstatě jim nechal jakože volnost v tom, kdy si tu práci udělají jenom na nich. To, co se děje dneska v řadě firem, je podobná věc, že samozřejmě ty nároky ze strany těch uchazečů jsou různé. Potkal jsem tady v Praze firmy, které mají problémy s tím, že nejsou přímo na metru. Jo? Že mi třeba personální ředitelka říkala, no my máme problém, že by ten uchazeč musel jít 2 zastávky autobusem a to je pro některé lidi problém. Jo? Takže jako je to až někdy do očí bijící nebo zarážející. Každopádně ten posun od toho, aby se nedodržel nebo aby se zkrátil, ten pracovní fond tady je. Za mě je to posun, ale je otázka, jak to celý dopadne. No právě jako když by pak ten člověk, že jo, z nějakých těch 8,5 hodin šel teda na tu kratší pracovní dobu, možná si třeba zašel někam do posilovny přes den, nebo prostě, já nevím, vyřídil si nějakou takovou aktivitu, tak jako jestli to je vlastně dlouhodobě udržitelný pro ty firmy. Jasně, že ty, jak říkáš, ten výsledek je důležitý, ale dá se to jako paušalizovat, platí to na všechny? No, to je právě to, že to, co já vnímám, tak řada firm už třeba takhle funguje, nebo jednotlivců možná v těch firmách, ale to jsou vesměs lidé, kteří jsou schopní nést odpovědnost sami za sebe. Kteří jednoznačně ví, kdy co má mít hotový a nejsou vlastně nepotřebují šéfa k tomu, aby je neustále pobízel a honil do práce, protože oni ví, že to splní. A řadě lidí tenhle režim funguje nebo vyhovuje, protože oni mají možnost si teda jako zařídit třeba dopoledne své věci. Samozřejmě to je daný jednoznačně i oborem. V každém oboru si tohle prostě dovolit nemůžeš, a jestli se jedná o výrobní firmu, no tak toho člověka potřebují na provoze v danou hodinu, v daném čase, takže tam není co řešit. Jo? Ale pak samozřejmě různé situace nebo i různý jiný obory tohle tu věc umožňují. Akorát to, co mi třeba komunikují ti šéfové, tak samozřejmě potýkají se, čest výjimkám, ale veskrze se potýkají s nižší produktivitou práce u těch lidí. Jo? Že opravdu ty lidi to udělají míň. Nebudu řešit kvalitu, může to být i kvalitní, ale prostě ten člověk na rovinu u mě doma, no tak jako za pračku prádla a uvaří si oběd, možná se podívá na nějakou věc v televizi. Prostě ta produktivita klesá. A to je to, co mi komunikují lidi s firem, kde třeba covid je přiměl k tomu, aby těch home office bylo víc. Pak u některých případů bylo dokonce i problém ty lidi dostat zpátky do kanceláří. Takže ono uřídit to je samozřejmě o tom mnohem náročnější.
To určitě, protože asi těžko se to vrací, když si někdo zvykne na to, že může pracovat z domova, nemusí dojíždět do práce, obstará si jakoby domácnost, děti někdy a tak dál. To dává smysl. Ty jsi trošku zmínil ty výrobní firmy, jo, a kdyby vlastně skutečně to šlo třeba i do toho, že zkrátíme tu pracovní dobu, já nevím, byly by 4 dny třeba pracovní jenom, tak jako pro ty výrobní podniky by to byla asi jakoby velká jako konkurenční nevýhoda. Za mě určitě, protože samozřejmě, že ten výrobní podnik má svůj režim, ten se samozřejmě hlavně odvíjí od počtu zakázek a ti lidé musí být připraveni, pokud zákazníci chtějí hodně prostě produktu, no tak se musí vyrobit v daném čase, že, v daném množství. A to prostě vyžaduje nějaký personální kapacity, no a pokud ta firma by měla řadu lidí, řekněme, neměla k dispozici, no hotovících musí mít jakože ve stavu a tak dále, takže rozhodně to není jednoduchý. Takže tady u těchto možná úplně cesta není. No za mě to určitě cesta není u výrobních firm, kde opravdu ten člověk, pokud je teda kvalifikovaný pro tu práci, tak potřebuje být u toho stroje, který vlastně zná, který ovládá. A na druhou stranu asi, abych to neviděl tak, že by to nebylo jako, nebo že by to byla taková velká nevýhoda, nemít home office. Za mě ty lidé, kteří v těchto firmách pracují, je ta práce baví, jo. A za mě si myslím, že i řada lidí si je vědoma toho, že potřebují ten pevný režim k tomu, aby jako byli schopní něco teda dělat. Takže nemám jako náznaky z těchto firm, že by ty lidi se dožadovali něčeho jako home office, protože z povahy věci to prostě nejde. A druhá věc je, že často jsou jako mnohdy rádi za ten pevný přístup nebo pevnou pracovní dobu a za to, že šéf je přesně jim jako řekne, co mají dělat a jakým způsobem. Takže za mě bych to neviděl úplně černě v těch podnicích, nebo tam, kde na home office prostě se dát nedá. Jasně. OK, děkuju. Je jasný, že člověk potřebuje asi mít, nebo je někdy těžký vybalancovat tu rovnováhu, ten pracovní život, ten osobní život a tak. Ale jako jak to udělat, aby to neodnesly ty firmy, jo? Protože já, když budu pořád vycházet vstříc, tak, že jo, jakoby z pohledu té firmy já potřebuji, aby ta práce byla odvedená, aby ta firma běžela. Za mě si myslím, že to je hlavně o komunikaci, jo, protože samozřejmě každá generace, která je ve firmách, má svou představu o fungování. Jo. Jinak fungují lidi v mém věku, jinak fungují lidi o 15 let mladší a jinak fungují lidi, kteří třeba teďka vycházejí ze školy. A tam jsou samozřejmě různé preference, různé priority, i životní hodnoty a tak. Tam je to spíš o tom, aby si ty generace napříč firmou všechny tyhle věci nasdíleli, aby ti manažeři, kteří jsou třeba v tom mém věku, se snažili na to podívat pohledem toho člověka, který teď vlastně třeba přijde do první firmy a má fakt jako první zaměstnání v životě a má možná úplně jako jiný představy, než to, co ta firma poskytuje. No a pak samozřejmě to i o té druhé straně, aby se ten mladý člověk dokázal na to podívat i optikou toho šéfa a taky vnímá, že i ta firma má své potřeby, protože ona je vždycky něco za něco. Jo? A to je to, co si myslím, že asi největší nebezpečí. Jako ať ty firmy lidem dají co možná nejvíc možností, benefitů, to je všechno v pořádku, ale o co víc ten člověk dostane, o to víc by měl vrátit zpátky. A pokud tady máme nějaký balans, tak si myslím, že to bude v pořádku, ale pokud na to jedna strana doplácí, tak to v pořádku není. Jasně, jo. Já neříkám, že vždycky to tak je, ale někdy ta mladší generace, a určitě to nejsou všichni, nechci to nějak paušalizovat, ale možná má ty představy právě, že do té práce, tak jako jak je to nutný, ale pak mám nějaký osobní život a tomu se chci věnovat, nechci třeba tolik kariérně růst a tak dál. A teď já samozřejmě potřebuji i ty nový lidi nabírat, nebo potřebuji, aby ten tým jako, jo, ale je tam nějaká rovnováha, že mám tam i generaci těch lidí, kteří jsou zvyklí, že prostě já v té práci třeba zůstanu i díl, protože chci něčeho dosáhnout. A z tvý zkušenosti, protože jsi firemní konzultant, jak se to dá jako skloubit, aby ty podmínky jako byly stejný pro ty lidi, jestli mi rozumíš? Za mě by asi šéf určitě mě věděl, koho v týmu má, jestli tam má lidi, kteří jsou ambiciozní. A já si myslím, že i mezi tou mladší generací nebo mladou generací, která do firm chodí, jsou ambiciozní lidi. A pár jsem už jich ve firmách potkal a byli skvělí. Jo? Takže určitě to není o tom, že nechtějí pracovat. Spíš je to o tom, aby člověk skutečně věděl, pokud ty lidi řídí, kdo z nich jaké ambice má, komu teda stačí odejít po pracovní době s čistou hlavou, kdo opravdu jako chce teda, bo má ty hodnoty v tom životě postavený, takže nepotřebuje vydělávat extra peníze.
ale chce opravdu mít i prostor na sebe, na své kamarády, koníčky a tak dále, což samozřejmě není úplně špatně. Jo, a pak samozřejmě je dobře vidět, kdo prostě ty hodnoty má posazený, takže potřebuje třeba víc peněz a tak dále. A pak samozřejmě se snažit najít tam nějaký balans, což samozřejmě není jednoduchý z pohledu toho šéfa, ale vždycky by bylo, nebo vždycky určitě je důležité to vysvětlit těm lidem, kteří v té firmě pracují, jak to v té firmě chodí, protože pokud se dělají kompromisy v tom, že ono to nějak dopadne a já ty lidi potřebuju, a tak se tam radši vezmu a pak uvidím a já jim to třeba pak někdy vysvětlím. No, já si myslím, že je určitě lepší, aby ten člověk od začátku věděl, že tohle to jsou pracovní podmínky v naší firmě a buď ber nebo neber. Jo? Je to o těch lidech a samozřejmě pokud by se do budoucna setkávali na trhu více a víc s tím, že ta firma má prostě svoje nějaké požadavky a tak by to i mělo být, že ty firmy prostě, že těm lidem dávají obživu, dávají jim práci, tak by taky měli komunikovat to, jaký mají oni jakoby hodnoty a co potřebují zařídit jakoby v rámci chodu té firmy. A pokud ten uchazeč, který má pocit, že by měli neustále zaměstnavatele vycházet vstříc, bude čím dál tím častěji narážet na to, že opravdu ty firmy si budou držet ty své hodnoty, hlediska, potřeby, budou je komunikovat, budou je vyžadovat, no tak možná časem dojde k tomu, že asi bude muset ze svých představ slevit, no nebo dělat v oboru, nebo ve firmě, nebo sám na sebe, tak aby si ty svoje hodnoty a ty svoje priority mohl zachovat. A to už je potom na každý. Jasně. Jo, a když bych se třeba podívala na jednotlivce, jak se třeba může do té jeho produktivity propsat, když on je nespokojený, ať už v práci nebo doma, ano. A pomůže tomu nějaký benefit ve smyslu, můžeš mít home office, tady máš, já nevím, prostě jsme ti zařídili fitness centrum, prostě opatroníš, jo, nebo... No, jak se samozřejmě promítne nespokojenost člověka v určité oblasti života do těch dalších oblastí života, je jasný, za mě teda aspoň. Pokud ten člověk má třeba problém v soukromí nebo i v práci, tak samozřejmě ty oblasti jsou provázané. A kdo si myslí nebo říká, že ne, za mě prostě vidí jinak. Ano, spousta lidí řekne, já si netahám soukromí do práce a práci do soukromí, ale čest výjimkám jako málo kdy to fakt ten člověk dokáže vytěsnit na tak dobře, že přijde domů, když mě těžký, náročný den nebo prostě nějakou složitou situaci ve firmě, že i doma že se dokáže věnovat rodině, jakože v pohodě a stejně tak naopak. Pokud nemám doma úplně dobrý prostředí a hádám se se ženou a hrozí mě rozvodem, já nevím, co všechno se může dít, tak je jasný, že toho člověka to ovlivní v té firmě. No. Samozřejmě ano, může určitě pomoct to, že ta firma se snaží tomu člověku vyjít vstříc, vždycky to hlavně tedy na něm, že jak si ty věci pořeší. Potkal jsem lidi za těch x let, co dělám vlastně ve firmách konzultanta, který utíkají před soukromím do práce. Jo. Že vlastně je to pro ně vysvobození a pak samozřejmě jsou ochotní v té práci strávit spoustu času. Jo. Potkal jsem na druhou stranu i firmy, které se snaží těm svým zaměstnancům pomoct třeba v rámci nějakého benefitu. Když ten zaměstnanec opravdu, a i ta firma i ta firmní kultura je nastavená tak, že opravdu se nebojí komunikovat v rámci té firmy a ty vztahy mezi šéfem a podřízeným tím zaměstnancem jsou dobré, tak už jsem viděl i takové firmy, které vlastně těm svým zaměstnancům, kteří řeší nějakou neúplně dobrou situaci doma, třeba rozvod a podobně, třeba ta firma vypomohla, takže jim půjčila firmního právníka, aby si ty věci ten člověk mohl vyřídit. Tak řekněme, nejlepší možnou cestou v tu danou situaci. Takže tam samozřejmě to bylo i o tom, že ten zaměstnavatel se snažil tomu zaměstnanci vyjít vstříc. Samozřejmě byli to lidé, kterým té firmě prostě záleželo na těch lidech, takže jim to možná, takže určitě je dobře o tom mluvit a určitě samozřejmě je dobře o tom komunikovat a zajímat se i o soukromí těch lidí. Někdo řekne, ale to nemůžeš a to je prostě tvoje věc a do toho nikomu jinému nic není, ale za mě, já jsem sám za svý jakože manažerský dráze udělal spoustu chyb právě tím, že jsem se o to soukromí nezajímal a potom jsem vlastně přišel o klíčoví lidi, ne protože by měli problém se mnou ve firmě, ale že měli problém doma a já jsem se to dozvěděl prostě pozdě a je to semlelo. Jo. Takže za mě to hlavně o vztazích, o komunikaci, o tom si ty věci říct a snažit se společně najít nějaké řešení a to je asi jako potom jedno, jestli jsem junior nebo člověk, který už prostě má něco za sebou. Každému se můžeme do nějaké takové situace dostat a je dobře víc hlavy ví, je dobře se s někým poradit, podělit a třeba se to řešení
který já bych potřeboval, nejde s nás. No. Děkuju. Tak jsme se vlastně zase dostali k té tvojí komunikaci, Jo, což je tvoje téma, protože ty jsi lektor komunikace. Ale možná, že dokonce i forma těch benefitů a to, co pro ty zaměstnance té konkrétní firmy je vlastně to dobrý, tak je taky jakoby o té komunikaci. Jednoznačně. A co dneska vidím, tak opravdu lidé odcházejí s firem, ale ne kvůli náplní práce primárně, ale spíš za lepším šéfem. Často u těch lidí, kteří nedokážou, sice dávají dobrý peníze ty firmy, ale ty šéfové se třeba nedokážou tolik o ty lidi zajímat, nebo mají pocit, že když jim dají ty benefity, ale nezajímají se o ně jako o lidi, že to budou mít lepší. Ano, zase jsou lidi, co potřebují jenom tohle a stačí jim to a jsou spokojení. Ale pokud ten člověk chce o té práce víc a na rovinu, kolik času opravdu člověk v té práci stráví, a teď se nebavíme, že jo, to nejsou hodiny za týden, ale to jsou desítky hodin a to si poštěš cestu do práce a z práce chceš opravdu hodně, velkou část toho života v té práci, tak hodně lidí hledá právě i tu, nejenom tu dobrou náplň práce, ale i to, že v té firmě něco znamená, že se s nimi někdo zajímá, že mají možnost, když se teda vykecat, když to tak řeknu, vypovídat z nějakých svých problémů a že třeba ten zaměstnanec jim pomůže najít řešení. No. Takže za mě ty vztahy jsou důležitý a spousta lidí, co jsem potkal za svou dráhu manažerskou nebo konzultanta, tak odešla třeba za skvěle placeného místa na hůř placené místo, ale do firmy a prostředí, které pro ně bylo příjemnější, vlídnější. Takže je to všechno o těch vztazích a to si myslím, že je důležitý napříč těma generacema. Jednoznačně s tím souhlasím. Možná, že někdy právě to, aby ty vztahy byly lepší, tak firmy jakoby honí tím, že, nebo honí, prostě snaží se to možná zlepšit právě prostřednictvím těch benefitů. Jo. Tak akorát ten benefit, který ty dáš letos, tak příští rok už je naprosto normální. A v řadě případů, co mi říkají šéfové, zase jim to nestačí. No. Takže zase hledají jiný benefity a pak už je to jenom v tom, kdo prostě přeplatí zaměstnance nebo mu dá, nevím, plat víc v roce nebo o týden dovolený víc, jako jsou to všechno hezké věci, ale pořád na to někdo musí vydělat. Jo. Takže to je to, co by je důležitý těm lidem, kteří do těch firm dneska přichází, vysvětlit, jak to vlastně funguje a že ty peníze prostě se musí někde vytvořit. Ty nikdo nikde nerozdá, nikdo si je nikde nemá někde strčený ve sklípku. Nenabere se, když nevychází, tak se tam nejde nabrat prostě. Jasně. A to jsou takové ty základní věci, které by každý asi člověk měl pochopit. Že má samozřejmě každý svoji představu, to je daný. Má každý svý hodnoty, že pro někoho je opravdu důležitý mít ten svůj čas pro sebe, to je taky daný, jo, to je potřeba taky chápat. Na druhou stranu zase člověk, který prostě dělá od do, no tak musí prostě počítat s tím, že taky od do bude mít ty benefity. Jo. Proto základní je to vždycky vydefinovat těm lidem ten hotový výsledek práce, co od nich ta firma potřebuje. No a i možná nějakou kvotu, nebo určitě nějakou kvotu, protože by bylo jednoznačně vidět, kdo opravdu víc přispívá, kdo ne, no a podle toho by se i ty potom benefity měly dělit. Ale v řadě případů to tak není, že se věci dělají spíš plošně, ať už to jsou různý prvě 5 týdnů dovolený a stravenky a příspěvek na dopravu, ten se prostě vyplácí všem. Ať ten člověk oddělá 200 hodin, nebo prostě jenom fond, anebo prostě pomůže přes čas. Prostě se to dělá šmahem, jak se řekne, ale pak se samozřejmě stírá to, že někdo dělá víc, no v podstatě má stejné podmínky jako ten, kdo dělá stejně, nebo méně. Ano, jasně. Takže to pak vlastně dává tu nerovnost a může způsobovat nějakou demotivaci. Přesně tak, a to je spíš potom demotivace těch, kteří si říkají, no tak jako já to tady beru jako fakt jako za svý. Podívej se, v podstatě nemám o moc navíc, než ten, kdo si oddělá jenom to svoje a jde s čistou hlavou domů. A to je to, co by asi ti šéfové měli vidět, jo, kdo koho mají v týmu a potom adekvátním způsobem s tím lidem pracovat. Super, Marty. Dal bys si na závěr nějaký tip pro majitele, šéfy firem v této oblasti? No za mě je to hlavně o tom, aby se těm lidem, ať už to je výrobní firma nebo IT firma, která teda umožňuje v řadě případů tenhle vzdálený připojení, ten home office, tak by se v každém případě těm lidem vydefinoval, co se od nich čeká, co má být ten výsledek a v jakém množství, v jakém termínu ho mají dodat. A jestli ten člověk mu vyhovuje to, že to dělá doma z postele, no, nebo stojí doma, nebo nemůže to dělat doma, musí stát ve firmě u linky, tak prostě by měl vědět, co z něho musí opravdu ta firma mít, aby se ten vztah vzájemně vyplatil. Jo? A je to opravdu něco za něco. Takže nedělat v tom kompromisy, být v tom velmi specifický a
definovat těm lidem vlastně ty pravidla hry, co si ta firma v tom daném oboru může dovolit a opravdu je potom velice, velice striktně vyžadovat. To dává smysl. Tak já moc děkuju a vám držíme palce a přejeme vám, ať vaše týmy fungujou, ať nemusíte každý rok přidávat nové benefity, jenom aby toho lidi měli dost. Tak já si myslím, že byste přidávat mohli benefity, ale vždycky chtějte zase něco navíc, ať se z toho cítíte dobře. Správně řečeno. Tak se mějte hezky. Mějte se. Naschledanou. Naschledanou.